Dobrý den, pane Babiši. Kde pak jste teďka? Furt v televizi, covid, vlastně ta umělá rýmička. No. A teďka jsou noví ministři. A kde pak jste vy? Povídejte. No, já vás zdravím, Mirku. A já jsem tady ve sněmovně, v mý kanceláři. A makám. Dneska jsme měli zasedání stínové vlády. Dáme to na sítě. Podívejte se. Hodinu a půl tiskovka. Takže my máme skutečnou vládu, stínovou, 15 ministrů a 3 vládní zmocněnci. No a vyjadřujeme se k tomu, co dělá ta naše vláda nová. No a ta za měsíc toho teda podělala strašně moc. Tak se podívejte na tu tiskovku, tam to všechno máte. A evidentně jste nabroušený, ale já myslím, že ještě na mě budete vzpomínat dobře. Tak mějte se fajn, hodně zdraví.